Bonjour, já vás zdravím, mé jméno je Demus95 a vítejte u prvního dílu z naší nové série ze Survival, série, ano, ale budeme natáčet ze serveru, který, no, jakože ze serveru, který je udělán přes zamači. Je to Trustyho server a vlastně nám dovolil tady natáčet a můžeme tady dělat vlastně svoji sérii a takhle. Ne, spíš nedovolil, ale spíš to řekl, ať natáčíme, že je to tady povinné, ale nenutí nás do toho. Prostě nebudu to nějak opiplávat, to prostě tady budu natáčet a definitivo. Prostě jsem dneska už natáčel, stavil jsem ten dům, ale prostě měl jsem strašný lagy. Opravdu strašný. A teďkon? Jo. Jo. No a jenom se mě totální lagy. A teďko nevím, jestli natáčím, protože se mi to nějak nelaguje moc. No ale to je jedno. Tady jsem dělal ten domeček, právě dělal jsem to na to videjko, ale vypnul jsem to, protože jsem měl strašný lagy, ale nechal jsem tady jednu stěnu, abyste věděli, jak jsem to dělal. Takže vlastně úplně princip, dělal jsem takový sloup a takhle jedu. Takový obyčejný dům, protože fakt tady nechci mít něco velkého, obrovského, tady budu mít nějaký jakože farmaření a nějaký políčka. A já jsem udělal jednu chybu. Já totiž jsem neudělal tady vchod, protože já tady budu chtít dělat i to, ne. Kurva. No nic, tak to budeme se obcházet, anebo časem. A nebo já si to prostě jdu natěžit, ale nevím kam. A napíšu spavno. Tak. Mám tamhle někam, protože kolem spawnu se nesmí těžit. Nevím, nejde to ani. To nějak Trusty natěžil. Ale když tak Lolak je Trust, jo, on se takhle jmenuje. Ani nevím proč, ale je nám to úplně jedno, je to jeho věc. Nebudeme se v tom šťourat ani ňum. A tady natěšíme pár těch surových, aby jsme tam mohli udělat na ty dveře. A to snad stačí. Takhle. Tak. A uděláme to stejně, jak je to tady. Takže. Tady, 2. Tady. Šup, ne, šup a šup. Tak a je to. Takhle to jenom rozbouráme. Přesně takhle. Šupky, dubky. Takhle. A jedem takhle. Takhle. Jak je to tady? Tak ne. Prdele. Děláme takhle. Vlezeme tam. A takhle. No, takže obrys domu máme jakž tak hotový. Docela se mi líbí, když je takový obyčejnej. Jo. Se mi líbí. Čekaj, končí len napsaná. Tak. Šli jsme se lehnout, aby jsme mohli vypadat. A foku. No, já foku. Vole. No, takže nic, teraz to je asi AFK. Jakože ne na Minecraftu, ale prostě šel asi nikam. Nevím to ještě. Ale vezmeme si lopatu. Pata. Tady není. A tady je. Jsem takhle vykopat tady. Aspoň budu mít pak na písek, teda na sklo. Stoka na kopu hezky. Ještě vůbec ne, jak to bude jakože designem. Nevím, kde bude postel. Teda postel. Sklad. Postel je tady. Nevím, kde bude sklad. No už neprší? Prostě dal si přes konzoli to. Aby to čekat. Takhle.
to je dobrý. Aha, aha. Ne, prší. Levitující postel, to nikdo nemá. Jsem kouzelník. Tak. Šup. Ne, ten déšť neštve. A také to vykopeme a ještě nevím, jakou udělám podlahu, asi taky ze dřeva. Ale nevím. Ne. Jen cobblestone. Já už mám. Okay. Jinak jestli si tak jakože, jestli jste víte, že mám tolik věcí v čestě, tak je to kvůli tomu, že nás prostě včera pustil a jakože potom serveru. A prostě jsem trošku něco natěžil, nechtěl jsem to dělat do videjka. Jsem natěžil až dneska, no. Takhle. A dáme asi tuhletu normální podlahu, já se na to kašlu a dám tam tuhletu. Toho mám hodně, takže... Šup, šup. Tak. A zase jsou lakity. Takhle. Ty bogo. Já se soustředím, abych to nedal zase někam jinam, proto nemluvím moc. A z této koukejte, ty vole. Tam to zase 3 prdele úplně nikde jinde než. Tak. Chceme to takhle. Ježiši, nekousej se, prosím. A vyrobím si 6 dveří. Tři, 4, 6. Tak. Tak. Tak a ještě tohleto. Tak. Tak já dám vypolovat tom. Počkejte, mám ještě nějaký pece, aby to bylo rychlejší. Takhle. No, třeba takhle. Tento moment jsem se nemusel dávat toto.
Tak. Hop. A je tak. Takže teď to necháme vypalovat. Dneska asi, když máme ten dameček už skoro hotový, tu střechu dneska dělat nebudu, to pak udělám za kamerou, to jsem dělat nechce. A asi uděláme takovou malou farmu, protože mi dochází jídlo. Takovou fakt malinkou, jako bude úplně jiná, jenom taková provizorní. A bude ze dřeva a z tohohle. Bude taková malá. Třeba tady. Takže, jak to? Voda, hlína, voda, hlína, voda, hlína. Tady. Jak to bude velký? Sem. A sem. A teď on takhle prostě pospojuju. To bude taková provizorní, protože to pak bude určitě udělám automatickou. A prostě to bude úplně jiný a ještě se mi ani moc nelíbí. Tohoto. Tak. Dáme tak jenom takovou tu kostru. Tady je krumpáč. Tak. A hlínu nějakou mám. Tady. Lagy. Jděte do prdele. Sraný hamači. Počkat ale. Jedna věc. To musím ještě o jedno zvětšit. Takhle. Sem. A sem. Toto zničím. Zvětším to, protože tady budou melony, víte? A ty musí růst tím. Tak. Ne, takhle. Takhle. Takhle, takhle. Takhle. Tak a ještě sem. Takhle. Hezky. Já mám kyblíka. Tak. A já si jdu pro vodu. A potřebujeme 2 kybelíky a pak už tam chodit nemusím, protože to vlastně dělám tam bez stojací a prostě to bude super čupr. Tak. Kurně. Vezmu. Tak. Šup. Kurně. Takhle. Tak. Konci ještě vyrobím motičku. Dáme kamenou. Stačí. Ale bych si... Ne, počkej, mám tady železnou dobu, já už jsem si dělal. Takhle hezky. Není to moc hezky, ale je to v pohodě. Brambory tam dáme. Co tam ještě dáme? Dáme tam to. Melouny máme nějaký? Já myslím, že bychom měli mít, Tiago.
Hledám, ale ty jestli je vidíte a já ne. Ty já je nemám. No nic, takže do příště budeme muset sehnat melony. Trasty nám když tak dá, on je chodnej. Ale ani mrkev nemám. No tak to je jedno, ale příště tam prostě budou. Tím tam tak zasadím 2 řady tohle. Takhle. A konci zasadím ty brambory. Tak, like left game. Takhle. Se mi líbí. A jo, to je ale pěkné. Ale ještě to musíme otorčkovat. Otorčkujeme to. Takže sem dáme torči, šem. Šem. Like join the game. Takhle. OK, já si kouknu teda, jak máme s tím vypalováním. Už to bude mít asi vypalený. Ještě takhle. Sem to dával. Nebo kam jsem. Takže já si vyrobím ty placatý. Takhle. Tak. Škoda, že ty 1.6.2 není Optifine, to by bylo hezčí. Ještě není, myslím, že Optifine, nevím, ale najíme se chlebíčka. A to už tam roste. Takhle. Ne. Tak. Tak. A ještě tady. No, to by bylo, tady to ještě trošku osvítíme. Třeba sem. A já nevím, už natáčíme 18 minut, tak já bych to pro dnešek dokončil už. Dnešní to nebylo díl tak dlouhý, takže dneska jsme udělali farmu a brzdemečku. Příště dodělaná bude střecha. Příště tady chci udělat farmu na stromy. A tam za tím kopcem, tak tam chci udělat branch mining. A ten branch mining to nebudu kopat s váma. Prostě to už bude hotový, ale pak to budeme jenom designovat tam. Budeme tam dělat automatickou vypekárnu a tak dále. Takže já se po dnešek s váma loučím a zatím čus. Ne, čus ne. Tak tím si já.